Dneska nám vařila jídelna u strýců, já mám hovězí vývar, dušenou mrkev a tady někde mám rozpek. A Honzi má svíčkovou sesekanou a knedlíky. Tak dobrou chuť! Večer, dáváme si indickou, tady máme placku. Honzi, jak ti chutná? Je to výborný, konečně zase ta dobrá směna, ne jako ta minulá. Jako. A koukáme na Ano šéfe. Doufám, že mi to nezablokou kvůli té hudbě teď. Tak já se chystám akorát natáčet video o hračkách a dárkách k Vánocům, narozeninám, takovým typům. A takhle jsem si to tady připravila, že si to rozdělím podle kategorií, no a asi nerozdělím, protože tohle miminko se zbudilo a teďko každou tu hračku musí vyzkoušet, jestli se mu líbí nebo ne. A nejlíp se mu tahá pro tuhle knížku, že se úplně vytočí, vytáhne si knížku a zase si zpátky lehne. No. Takže snad něco natočím. Uvidíme, jak to půjde. Viď? Děj papa. Kop, kop. Kop, kop. No jo, ten telefon zase, viď? Tak, tady mám vypsané dárky a hračky, vlastně, co chci zmínit, abych na něco nezapomněla. A tady jsem si do toho krásného nového hrnečku udělala kavčo, takže si ho jdu vypít, snad ještě teplý. A pak tady mám připravenou dětskou řadu, o které chci taky mluvit v jednom videu. Takže se můžete těšit na ještě poznatky z téhle řady. A jdu si vypít to kavčo a jdu pracovat. Já vyrážím na procházku a koukám, že mám tu bundu úplně aktivně. Tak, my právě vyrážíme na procházku, jdem se projít a jdem potom na nákup. Musím nakoupit ještě suroviny na dort, takže se jdem projít a jdem nakoupit. Tak my už jdeme jako klasicky z procházky a z Lidlu, že jo, každá procházka končí v Lidlu. A zase vám ukážu, co jsme koupili, mají italský týden, takže jsme něco pokoupili. Mám ten kočár, jinak nevím, jak bych to domů dala. Jinak malý, v pohodě a spinka. A my už jdeme z procházky domů. Spinka. A opět rychlo nákup z Lidlu, okýnko Lidlu, jo, budeme tomu dávat takovýhle název. Jam, mix berries do dortu, mrkvičku do příkrmu, smetanu ke šlehání, měli půl kilový mascarpone, takže to, rajčata, papriky, citron, koukám, že jsem za nějaký ošklivej, prosciutto a byla jsem v Pepku, takže bělítka, který mi dochází a takovejhle košíček s víkem, takže to je náš rychlo nákup a Charlie se přišla podívat. Čči. Čau. Ano, dneska máme čtvrtek a já si užívám teďko svoji půl hodinku až hodinku, než se malej zbudí. Takže jsem si udělala snídaní, piju si tady teplý kafe po dlouhý době a půjdu si dát sprchu, vyrelaxovat se, než se zbudí a začneme zase na koloběh se zhubkama. Tak, my tady s Honzulkou už ležíme nějakou dobu na gauči, tady všude okolo nás jsou hračky. A už máme druhý zub, dneska vykouk a já z toho mám neskutečnou radost, protože se zase trošku malej vyspí, bude zase příjemnější, ale rostou mu jedničky nahoře, už jsou tam vidět a už jsou cítit i na žičku, takže čekám, kdy se proříznou i ty a doufám, že to bude co nejdřív. Ukázala bych vám ten zoubek, co má, ale nechce mě tam pustit, takže budem čekat, až se vyklubou další, ale mám z toho radost, že už má další zoubek. No a jinak ležíme takhle na malinkém kousíčku gauče a tamhle máme takhle celý gauč ještě. Ale malý mu se líbí tady, takže jsme tady. Dobré ráno, dneska máme pátek, já vypadám tak, jak vypadám, ale od samého rána dělám dort. Teď tady krmím Špunta a dělám dort na svatbu. Takže si na něm fakt dávám záležet.
Korpus mám upečený, teď si dělám marcipánové ozdoby. Já vám potom všechno ukážu, až to budu mít asi zkompletovaný, ať se nezdržuju. Ale hodně mi na tom dortu záleží, chci, aby byl perfektní. Takže už jsem marcipánový provázek předělávala asi 6x. Takže teď dokrmím malýho, vezmu si ho do kuchyně a jdu pokračovat. Takže ahoj krásnej, co je za den? Sobota. Takže sobotu. My právě jedeme na rodinnou oslavu, jedeme popřát babičce k 70. A ráno jsme byli na Bleších trhách, strašně jsme si to užili. Mám jediný záběr, takže vám ho tady dám. A víc nebyl čas. Víc nebyl čas, fakt jsme se ani nezastavili. A ani jsme si to pořádně neprošli. Ne. Nebo já vůbec, Honzi trošku. No, ale tak z pohledu jenom. A smličky. Jedeme právě na tu oslavu. Jedeme se podívat na malýho, protože od čeriška je u babičky, takže bude hlídat. A my si budeme užívat potom krásný večer. Snad klidnej. Včera jsme totiž nanosili veškeré věci na Bleší trh do auta a dneska nás čeká ještě dvě tašky nanosit do auta a zítra totiž vyrážíme znova, takže snad zítra natočím nějaký záběr i tam odtud a zítra nás čeká ještě návštěva rodiny a máme takovou novinku, dneska jsme byli před oběd na PlayStation 5. Já jsem čekal, jestli to řekneš nebo ne, já jsem chtěl držet hubu, jo, abych ti to do toho neskákal, opět jsem ti to nechtěl. Ne, řeknu ti to tam, aby si měla radost. Super, super, super. Takže budeme mít nový přírůstek do rodiny. Ano. A sláva. Až se Honzí bude vyzvednout, tak asi vám udělám záběr, jakou má radost jako malý dítě. To asi bude zajímavý. Takže my jedem a mějte se hezky zatím. Ahoj. Dobré ráno, dneska už máme pondělí a já dostala šílenou chuť na kakao. Tady jsem si vyndala aloe vera broskev a vitamíny Vita Aktiv na posílení imunity. Tady mám čaj s citronovou trávou, koláčky z oslavy a kafčo. Jdu se nasnídat, malej už je po snídani a pak nám přijede návštěva, takže to jdu ještě trošku tady pofackovat. Takže zatím krásný ráno. Ahoj, v pondělí, já už jsem vás zdravila ráno se snídaní. My právě jedeme vyzvednout Alzu, jo. Kvalitní záběry zase tady na té cestě. Jsme tak až natáčet vždycky, když my jedeme po nějaký normální cestě a ne, když vyjíždíme od baráku. Ne, já musím vytačit hned. No. A pak bakr. Takže jsem chtěla říct, že jedeme vyzvednout Alzu, potom jedeme k Honzimu do starého pokoje pro televizi. Kam ještě musíme? Do Planea, potřebujeme objednat nějaký věci. A podívat se na pračku, protože jo, protože nám odešlo ložisko a už to nemá asi cenu opravovat, protože ta pračka je asi 15 až 20 let stará. A potom potřebuju ještě do Penny. No tak je. A to bude zatím takhle plán, co potřebujeme vyřídit. Jdem. Takže jdem.